čtvrtý příklad se mi zase nevleze na obrazovku celý, tak na začátku budeme trošku posouvat. Naším úkolem je vyjádřit součet následující aritmetické řady v závislosti na n. To aritmetická řada, takže vlastně mezi každými dvěma prvky je vidět ten rozdíl, taky to Dčko, nebo čím se to značilo na střední. To znamená, vždycky je to plus 4. 5 plus 4 je 9, 9 plus 4 je 13, 13 plus 4 je 17 a tak dál, až 4n plus 1 plus 4 je 4n plus 5. Výsledek máme napsat jako polynomiální funkci v n. To znamená, že to má být mnohočlen, kde bude několikrát n na několikátou. Několik jinakrát n na o jednom minus tou a tak dál. Prostě mnohočlen. A budeme používat běžný počítačový zápis s operacemi plus minus krát. Vlastně budeme psát n střížka 2, nebo můžeme napsat n krát n, to je taky možnost. Nedovolí nám závorky, to znamená všechny závorky budeme muset roznásobit. A mezery a konce řádku můžou být jak jsou. A ještě budeme psát do toho odpovědníku, tak se nám bude ten obdélníček tam barvit buď to zeleně nebo červeně, podle toho, jestli je s tím kompl spokojený, s tou syntaxí nebo ne. Takže jdeme pracovat. Jdeme pracovat. Ještě jednou si tady opíšu tu SN, protože tedy součet prvních n prvků řady, to zatím chci říct, protože se tady dá předvést takový hezký trik. Ta řada je teda 5 plus 9 plus, máme nějaký ty další prvky, plus 4n plus 1 plus 4n plus 5. Teďka, když si tu řadu napíšu pospátku pod to Sn se rovná k poslední člen 4n plus 5 plus 4n plus 1 plus ty další prvky plus 9 plus 5. Tak jsme dostali dvě takové kasy rovnice, které můžeme sečíst. A tím se dovíme, že 2SN se rovná 4N plus 10 plus 4N plus 10 plus nějaký ty další kroky, co tam asi bude, plus 4N plus 10 plus 4n plus 10. Jak by to vypadalo, kdybych ty pluska obtáhl zeleně? Teda, ne tyto, tyhle. Bude to vidět, bude to vypadat líp? Jo. Takže jsme skoro hotoví. Ještě je před náma poslední překážka. Musíme si určit, kolik tady těch členů 4n plus 10 vlastně je. To znamená, kolikrát tu jsou. Dá se to nějak vymyslet. Možná je možné si to pamatovat, jak to většinou bývá, v závislosti na tom n, kolik jich tady je. Mně se docela osvědčilo zkusit si dosadit, když si řeknu, že n je třeba 3. To znamená, poslední člen je tento. 4 krát n, 4 krát 3 je 12, plus i 5 je 17. To znamená, že pro n se rovná 3 je poslední člen 17. To znamená, že v té řadě pro n se rovná 3 budou 4 členy. To znamená, že když n se rovná n, tak tam bude n plus 1 členů. To je zase takhle lineární, takže to stačí takhle si ho zkoušet.
Takže n plus 1 krát. Tak to napíšeme další řádek. 2sn se rovná n plus 1 krát 4n plus 10, což se rovná 4n na druhou plus 4n plus 10n plus 10, což se rovná 4n na druhou plus 14n plus 10, to jsou 2sn, to znamená, ještě si musíme říct, co je sn, a to je děleno dvěma, takže 2n na druhou plus 14n, 7n, zopisuju, n plus 5. Takže když napíšeme výsledek, tak počítačovým zápisem by to bylo 2 krát n krát n. Jo, můžeme napsat tuhle mocninu, ale to bude možná lepší. Plus 7 krát n plus 5. A to je celá písemka. Za tohle bychom dostali těch 8 bodů. A stihli bychom to v časovém limitu? Jsem přesvědčený, že ano, ještě by nám mělo nějakých půl hodinky nebo tak zbýt na kontrolu. Takže dobrý.